Ahoj všichni, pro ty, co mě neznáte, já jsem Leny. Aktuálně pracuji jako au pair v Číně. Vy jste na tohleto video určitě klikli, protože si říkáte, au pair v Číně, to jde, cože, jak to funguje, jak je to možný, a tohleto video je celý o tom. Tak jdeme na to. Úplně jako první věc bych se s váma chtěla podělit o tom, jak jsem vůbec na to přišla. Já jsem součástí různých skupin na Facebooku a jedna z nich byla i Au Pair in London. A tam furt někdo postoval různé jakože příležitosti, au pair v Číně a tak. Já jsem tady vůbec neměla čas, ale to jméno jsem si nějak zapamatovala. Ta jedna Číňanka se mě i přidala do přátel, tak jsem si říkala, jo dobrý, prostě Číňanka, to není nějak jako nebezpečný, tak jsem si ji přidala taky. No a postupem času, že jo, pak se mi naskytly příležitosti různý a já jsem začala přemýšlet, co po škole, tak jsem se na to nějak i vzpomněla a právě jsem si řekla, že teďka přišel ten čas to vyzkoušet. A jsem tady teďka v rezortu, kde bydlím, kde máme tady nádherný jezírko, plstu komárů taky, což je hrozná nevýhoda, ale dá se s tím žít. Ten nejčastější dotaz, co mi poslední dobou chodí, je, jestli tady jsem skrz agenturu, nebo sama, nebo jak jsem vůbec na to přišla. Příběh, jak jsem se k tomu dostala, už jsem vysvětlila v jednom z mých předchozích videů, teďka jsem to tak shrnula stručně. Já jsem sem odjela teda skrz agenturu Love Au Pair, dám odkaz tady dolů do popisku, stejně jako e-mail na moji koordinátorku Hedy. Teď když tak můžete napsat nějaký dotaz nebo cokoliv, klidně můžete napsat i mě, nebo jí napište, že prostě jste od Leny, ona už bude vědět. A navíc mě pak pozvou na večeři, což je vždycky super, že jo? Co se týče té samotné agentury, tak já musím říct, že fakt prostě jsem spokojená. Já jsem dřív slyšela hodně jakože o takovém tom student agence do Londýna, že jsou to trable a tohle a že vám ta agentura moc jako nepomůže. Ale tady holky prostě z té čínské agentury jsou úplně boží. I v těch podmínkách máte, že teďka fakt svítí to sluníčko. V těch podmínkách máte, že když prostě si třeba s tou rodinou nesednete nebo nic se vám nelíbí, že vždycky je možnost prostě vyměnit tu rodinu a jsou hodně takový vstřícný komunikace a fakt jakože máte velkou support prostě 24 hodin a fakt se cítím tak, že prostě jste součást nějaký jako rodiny, že nejste jenom prostě další číslo, který sem přijede, jo, pak přijde další au pair, ale že vás víc berou jakože tak osobně a i se vás jako hýčkají. To je jedna z dalších věcí, protože vy tady jste vlastně, já nechci říct jako hýčkání, ale cení si vás tady. Takže agentura, já jsem viděla, že myslím, že to je cool agent, že nabízí taky jakože pobyt au pair. Jenomže přesně, oni vám ta agentura, vám to jenom zprostředkou, ta česká, jediný, co oni vlastně udělají, je, že vy jim pošlete ty údaje, oni vám něco řeknou a pak vás přepošlou do té čínské agentury. Takže mně přijde úplně zbytečný jako komunikovat s českou agenturou, když vy můžete rovnou komunikovat s tou čínskou a rovnou si to vyřídit všechno rovnou. No. Teďka tam začalo s nějakou renovací a já doufám, že rychle skončí. Tam něco vrtají. To není dobrý. Prostě v Číně tady se furt něco předělává, vrtá, staví a všechno to tady strašně rychle roste, jak po dešti. Tak dobré, musím toho využít, dokud je na chvíli. To by bylo všechno, co se týká té agentury a já se přesouvám dál na další bod a to jsou podmínky pro to, abyste mohli být jako tady au pair v Číně a taky takový ty základní informace, které vás určitě zajímají, jako jsou peníze, plat, jak často dostávám peníze, volný čas, jak to vypadá ten rozvrh a tak dále a tak dále. Tak jdeme na to. No, takže jestli tam bude slyšet ta vrtačka, tak se omlouvám, ale já to chci mít prostě dotočený tohleto video. Tak, klid, dobře. Jedna z těch nejlepších věcí na tom je to, že vy si můžete zvolit vlastně tu základní dobu trvání toho vašeho pobytu. 3 měsíce, 6 měsíců nebo rok, nebo potom individuálně holky jsou třeba na 7 měsíců, na 8 měsíců. Od toho se potom odvíjí i výška vašeho platu, což teďka nevím, jak to je tabulkově. Všechno to budete mít v té agentuře Love Au Pair, v tom odkazu, co dám dolů. Ale pro mě to je třeba na těch 6 měsíců, že dostávám měsíčně 1500 juanů, což je v přepočtu něco kolem 6000 kače. Není to moc, je to takový jenom jakože kapesný. Ta rodina za vás platí většinu věcí, jakože jídlo, když někam třeba jedete na výlet nebo takový ty základní věci. Takže tohle ten peníz, co dostanete, není moc, takže pokud chcete do zahraničí, abyste si našetřili peníze nebo něco vydělali, tak určitě ne jako do Číny dělat au pair, protože to žádný obnos tady nevyděláte. Když jako si koupím nějaký extra věci, které nepotřebuju, jakože teďka jsem si třeba kupovala mikrofon, pak jsem si kupovala náhradní baterku a takovýhle, jakože sarapetičky, které by si kupovala stejně, tak to je jasný, že to berete z úspor, že to neberete tady z vašich, jako, tady z vašeho kapesného au pair, což asi dává smysl.
Co se týče pracovní doby, tak můj takový typický den, že stávám kolem 6:30, pak mám takovou půl hodinu pro sebe, se na snídaň, nějak se jako připravím, nachystám si věci na ten den. 7 jdu zbudit děti, ty vlastně tím pomáhám s takovými těma ranníma činnostmi, jakože obleču a jako podávám jim věci a spíš jsem tam jakože takový jakože sluha navíc a snažím se mi tak jako povzbudit, že je ráno, nový den a tak, což mi ohromně jde, já jsem hrozně s tím otravná, ale vždycky tak jako snažím. Potom je snídaně. Potom následuje cesta do školy, záleží, jestli třeba ta vaše rodina má řidiče, nebo holky potom jezdí taxíkama, nebo jdou do školy pěšky, když je škola kousek. Já mám teda řidiče, takže vždycky prostě nás čeká řidič a my pak jdeme do té školy. Takže to pro mě končí taková ta ranní část té mojí práce, což může být kolem třeba 8:30 až 9, záleží, jestli jdu do školky nebo do školy. Mezi tou 9. a 3. mám potom volno, 6 hodin pro sebe, kdy vlastně můžu si dělat, co chci. Já většinou teda jdu cvičit, nebo jsem s holkama, nebo pak chodím na čínštinu. Takové aktivity, to je potom záleží na vás, jak to zaplníte. No a potom zase od těch 3:30 mi zase začíná jakoby takový to odpolední kolečko. Takže já vyzvednu ty děti, jedeme spolu na nějaký kroužek, nebo doma si čteme, doma hrajeme na piano. Spíš jako je tak doprovázím tím dnem, protože oni mají hodně těch aktivit, hodně takových zámových kroužků a starám se o to, aby to všechno prostě šlapalo jako hodinky, aby jsme šli podle toho plánu. Já mám rozvrh jak v Buckinghamském paláci. Takže je to velká zodpovědnost. Fakt jde vidět tady, že ty rodiče jsou takový jako punčičkáři, s čím jsem měla na začátku trošku jako problém, bych řekla, ale tak vnitřně, neřekla jsem to úplně tak najevo. Protože já jsem taková jakože hodně free a i s těma dětma jako taková hravá, nevím, jako si to jde vidět i na té kameře tady. Takže je pro mě hrozně těžký si jako zachovat takovou tu poker face, jakože of course, yes, I'll try. Ale snažím se, jak nejlíp mi to jde a doufám, že mi to jde. Potom následuje večeře a hodně těch dětí má potom ještě zájmové činnosti i po večeři. Třeba moje děti mají čínštinu a angličtinu, doma jim chodí učitelka navíc. Já potom mám volno někdy, třeba nevím, 1,5 hodiny, 2. Zase to mi to začíná zase až v 9, kdy vlastně s nima čtu knížku, nebo jestli má nějaký úkol, ještě tak to s nima dodělávám a pomáhám jakoby je uspat. Nebo uspává je máma, ale tak jakože ty mámě předám už jakože ready to sleep a ona potom si zařídí ten zbytek a od těch 10 mám zase jakože free. Myslím si, že ty děti chodí spát docela pozdě, jako na můj vkus, ale fungují takhle, jsou na to zvyklí, takže never mind, ok. To je co se týče té pracovní doby. Další bod jsou požadavky na to, abyste se stali au pair. Takže je tam několik věcí, které musíte splňovat. Takže nesmíte být starší než 26 let, musíte umět dobře anglicky, nesmíte mít žádný HIV, AIDS a tyhle ty věci, protože musíte projít různýma zdravotnickými testama. Stejně tak, jakože musíte jakože poslat trénink and play, různý takovýhle věci, trestní rejstříky, takový ty základní, znáte to, jak to kdybyste jeli dělat opery třeba do Ameriky, tak to potřebujete. Jedna z dalších věcí, co potřebujete, jsou i peníze do začátku. Mně to všechno vyšlo, ten půl rok, tak jakože včetně těch různých jako vyšetření a letenky, víza, různý jakože zálohy, tak mě to vyšlo na nějakých 30 000 korun. Ale to bylo všechno z mojí strany. Co se týče té agentury, tak se stará vlastně o všechno tu administrativu a tak a té agentuře jako takový nic neplatíte. Takže jediný co, že si to musíte obstarat sami. Já teda mám letenku zpáteční zdarma, protože to bude těch 6 měsíců. Když jste tady rok, máte smlouvu na rok, tak vám platí agentura letenku tam i zpátky, což je super. Ale já jsem si fakt říkala, že nevím, jaký to tady jako bude, nebo tak. Potom víc o těch podmínkách, fakt nechávám tady ty webovky, anglicky asi umíte, pokud vás tohleto téma zajímá, takže když tak Google Translate. A jako poslední věc bych chtěla říct, že co se týče měst, tak je možný si vybrat a je možný dokonce i třeba žít ve stejné budově, že hodně se stane, že bratranec a sestřenice oba dva mají au pair, že můžete třeba jít s kamarádkou, což mi přijde hrozně super. Právě znám tady holčiny, jedna je, myslím, že z Ameriky, další je z Jižní Afriky. A jsou společně v jednom domu, protože mají bratrance se sestřenicí a hodně času tráví společně, tak je to takový fajn. Můžete si vybrat i město většinou, rodinu si můžete vybrat taky, chodí vám prostě nabídky. Vy pošlete vlastně video, životopis, takový ty základní věci a potom vás vlastně mečou s tou rodinou, jestli jste třeba chlapečky, starší děti nebo holčičky, já mám teda 2 holčičky, jak asi víte. Většina těch rodičů teda neumí moc dobře anglicky, proto vy tam taky jste, abyste s tím dítětem mluvili vlastně celou dobu anglicky vy. Což je potom docela challenge během té komunikace, ale ta agentura, jak jsem říkala, to vám strašně moc pomůže, takže toho se není třeba bát.
Můžete si vybírat z těch rodin, takže se nebojte být vybíraví. Třeba jestli vás láká Peking, tak prostě jděte do Pekingu, jestli chcete Šanghaj, Guangzhou, nebo jako já tady v Shenzhenu, je to na vás. Taky záleží, jaký počasí máte rádi. Jestli třeba nemáte tolik rádi teplo, tak asi není nejlepší nápad jet tady do Jižní Číny, nebo třeba do Chengdu, jo. To potom fakt je lepší být na tom severu. Takže já jsem se tím počasem perfektně trefila, protože tady nějak extra netrpím. Právě přemýšlím, kdybych tu zůstala, jestli bych zůstala vůbec tady, nebo bych šla někam na sever, protože si to léto tady nedokážu představit. Hlavně jak bych přežila, protože já nenávidím se potit v tom vedru a ještě 40 jako tropické teploty. Asi bych to dala, byla by to výzva, ale není to úplně něco, co vyhledávám. No. Takže to je jaký důležitý si promyslet. Já bych úplně zapomněla to nejdůležitější. Vy to můžete učit čínsky, protože abyste mohli získat to vízum, třeba jako já mám studentský vízum, tak musíte studovat čínštinu. Takže já chodím na čínštinu každý týden, mám svoji učitelku, svoje hodiny, mé učebnici, takže jako jedu takový to ni hao ma, wo shi, lejka a takovýhle ty věci. Je to docela sranda. Není to pro každýho, určitě, ale pokud jste jako já, takový jakože cestovatelští nadšenci, zase vyzkoušet žít s Číňanama, tak bych řekla, že do toho jít můžete. Být oper v Číně je hodně taková prestižní záležitost. Jak bych tohleto celý shrnula, takže oper v Číně není služka, oper v Číně není uklizečka, oper v Číně není ani učitelka. Vy jste taková jejich, takový jejich bratr nebo starší segra. A spíš oni to berou tak jako, že přátelky chtějí, abyste ty děti jako vzdělávali, motivovali. Já už jsem to říkala v tom předchozím videu. Prostě byla jakože okolo, aby oni mluvili anglicky a měli jakože možnost se rozvíjet a tak. Takže pokud chcete udělat nějakou změnu, ať už to je z jakýhokoliv důvodu, nebo vás láká Asie a zrovna třeba byste si netroufli žít v Číně, já třeba osobně bych si netroufla jen tak přestěhovat do Číny a začít tu pracovat. Já se cítím takhle líp, že jsem v té rodině, mám nějaký takhle ty vazby, nebo já nevím, jak to nazvala, tu agenturu, která mě jakože podpoří, když něco se děje a potom eventuálně bych si třeba našla nějaký full-time job nebo něco. Ale sama bych asi tak jen tak do Číny se nevydala. Tak jo, tak já frčím domů a kdybyste měli jakýkoliv dotaz, tak mi napište tady dolů, nebo na Instagram, nebo na moje facebookové stránky, určitě stay in touch, protože ještě z toho spousty přijde. Oper v Číně je adventure. Takže pro všechny, co chcete zažít adventure, jděte do Číny. Mě by měli platit normálně za tohleto. Já jsem taková jakože reklama na Čínu. Obecně. Reklama na dobrodružství. Tak já už to nebudu natahovat. Tak čau, další videa.